Vracíme se pod Helštín. Uvidíme, jestli se tam dneska vyškrábem. Se nám to sjíždí. Zdar. Ty už to dojel, no? Ahoj. Čau. Jdeš? Takže tak. Ty už dojel? Já jsem dojel. Vidím, no. Není. Měl defekt? Defekt, no, jsem to tady v tom posledním sjezdu jako zařízl z boku, jako nic. Jeden na start! Ahoj, Dave. Ahoj. Ahoj. Bando. Čau. Kameramán. Ještě jedno, no, tak to je potřeba. Zkontrolujte si, že máte na sobě helmu, máte připevněná čísla a čipy. Dětská, užijte si to. Jo, taky, hlavně ve zdraví. Jdu se tady na vás podívat ze předu. Tak, za nějaké 3 minutky to odstartuje. Startuje se do tamtoho rohu vlevo před vámi. A dál už to bude značené, všechno uvidíte. 5, 4, 3, 2, 1, start! Uvidíte si letošní finální ročník Altovčela maratonu. To byl hodně divoký start. A předavý. Jedu holky, jedu. Ať jedu. Pojď, hezký. Nábělkov jedem. Hoj. Pojď, chlape. Pěkný kola. Děkujem. Ahoj. Ty máš krásný kolo. To jo, já jenom natáčím dneska. Takže budete na videu, neboj. Pojď, hoj, už dneska po druhé.
koho tady máme od Fojtík Cycling. Zaber. Tak, zahráli jsme se, že kluci. Pojď, pojď pěkně. Sorry. Puntíkatý dres. Ten asi dneska uvidím hodněkrát. No, uvidíme, doufám. Pojď, pojď, chvíli pěkně. Tak, konečně terén. Krásně se nám práší za kočárem. Máme někoho ze SUPu.
Bude nějaký výletní tempo. Jak to? Tak si to musíš užít, jo? Pohodě? Rupu, kluci, rupu, rupu. Kopni do sebe něco a jedem. Co máš dobrýho? Žádný nový. Jak to jde? Máme tady brodík, troška bordelu. Pěkný had. Defekt zóna. Co pak, už nám to nejde? Je potřeba otestovat pláště. Thank you.
Sem tu bedi. Jo? Jo, jo. Cítím se dobře. Dáme si odstup. Tady je teda smetí. Tak, co pak tady mají? Jonťa, kuda! Doplnit bidon. Naplnit vodu? Ne, dík. Hej. Yeah.
chleba. Jedu, borci, jedu. Pojď, pojď, pěkně. Veď já to zvládl. Jedem, jedem. Dobrý? Jo. Pojď, pojď. Se grilluje gulášek. Jedu, borci, jedu. Dobrý? Jo, jo. Jo,
doprava. Dobře, ale... Ještě díky. Jdeš dál? Ano. Říkám, takový drbek. Dobrý. Hlavně ty, běž první, si chceš. Ne, běž, běž. Popálíme se o kopřivy. Je to dobrý. Zvolni, zvolni. Pojďte, borci. Pojď, pojď. Hlavně dojet. Pojďte, borci. Jo, jo, jděte.
Hlavně v klidu, Bedi. Pojď, Glenn. Musíš se dostat na tu louku. Tak v klidu. A ty nežereš ani kel nic, že? Jo. Ty jsi tak se zlepšil skoro. Tady první. Jo, ještě tady kus po asfaltu. Ho, co je tady? To nemyslíte vážně, ne?
Pojď. Prava. Hoj, co ty tu? Chtěl jsem se podívat, pouzbuzovat. To je dobře. To nesmíš tam takový závaží. Mně se utrhla brašna, víš? Jo tak, takže jsi to narval do dresu, jo? Takže jsi mi utrhl úplně a spal jsi mi do dresu. A jel jsem mi dobře. Minulý týden jsem vyhořel na Rohálovce a dneska jsem mi to trochu spravil. Košík máš volnej. Na startu nebyl. Tak dostane to tady zabrat, no je potřeba... No, dostalo to nažrat hodně. Jo. Technika ale pěkný. Byla pěkná. Mně se to moc líbilo. Já jsem to poprvé a bohužel jsem na poslední. Skoro mě říct, že? Jo. Jsem tady dojel na kole, ještě si dojedu domů. Tak se opatruj, snad příště někde. Drásal. Drásala obra, no, takže. No. Tak jo, ať se daří. Taky, čau. Tak co by tu byla šila bez helštíny? Co já potom si nikdo na nic době. Jak já do toho nikdy jezdím. Ještě si objedeme Helštín, abyste o něho nepřišli.
Tak a tady je vrchní fotograf Vilém Horáček. Ahoj. Máš to všechno zdokumentovaný, jo? A i tebe. Jo, a já zase tebe. Jo, jsi nebezpečný. Je. Jak to? Já nepotřebuji, aby mě někdo dokumentoval. Kdo ví, co se tam uvidí. Jedeš? Jedu, jak jsi dopad? 21:07. To je pěkný, ne? No, nešlo to. Loučím se s Týrem nad Bečvou a i s celým Autor šel maratónem.